číslem 9 jde ke startovním boxům Calorifix s Jiřím Chaloupkou, svého času kůň umístěný i ve velké jarní ceně před 3 lety. Zbývají osmička Bundeskanzler s Vendulou Korečkovou a 11 Žilien s Taťánou Mášovou. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu cena Unicredit Bank Handicap třetí kategorie na 1400 metrů odstartován. Na startu se opozdil Bright Amber, do čela dostihu vypálil Danny Lone Hill. Na druhé pozici začíná dostih Captain Luka, dále následuje třetí Jasánek. Na čtvrté pozici je tam na bariéře Lucas Warrior, pátý pak Bundeskanzler, na šesté pozici nabíhá na konec protilehlé roviny Aniela, společně s ní je tam tréninková kolegyně Berouin, z nějšku také Žilien. Na předposledních pozicích jsou pak Coltin s Calorificem a pole uzavírá Bright Amber po ztrátě ze startu. Aktéři v lahovickém oblouku do cíle 800 metrů, na špici Danny Lone Hill s Jindřichem Fabrisem v sedle, na druhé pozici pak Captain Luka s Matyášem Lukou, na třetí příčku už se posunul Bundeskanzler, pod ním na bariéře je tam čtvrtý Lucas Warrior, na páté pozici následuje za touto dvojicí přitočení do cílové roviny Jasánek, spolu s ním je tam také v té další části pole Žilien a rovněž na dalších pozicích zvnějšku Coltin a Calorific, posledních 400 metrů do cíle, v čele dostihu teď Captain Luka, na druhé pozici Bundeskanzler, třetí na bariéře Lucas Warrior, čtvrtý následuje Coltin, pátá Žilien, Jasánkovi hledá Milan Zatloukal prostor, ale je daleko vzadu, posledních 200 metrů do cíle Bundeskanzler s Vendulou Korečkovou, teď převzal vedení od kapitána Luky, z nějšku se ještě blíží Coltin, ale Bundeskanzler ten dostih vyhraje. Bundeskanzler první trenérský triumf Venduly Korečkové, za ním druhý kapitán Luka, třetí Coltin, čtvrtý pak buď Lucas Warrior a nebo Žilien. Viděli jsme dnešní třetí dostih cenu Unicredit Bank. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězil kůň číslo 8 Bundeskanzler se svou trenérkou, jockeykou Vendulou Korečkovou. Já ještě, dámy a pánové, doplním informaci k tomu doprovodnému programu. Ukázka výcviku policejních koní skutečně proběhne po pátém dostihu v 15 hodin a 10 minut. A navíc ještě v 15.45, tedy po šestém dostihu, proběhne ukázka výcviku policejních psů. Tato ukázka nebyla původně ohlášena, ale je to bonus navíc od městské policie hlavního města Prahy, takže dvě ukázky v 15.10 policejní koně a v 15.45 také policejní psy. Obě ukázky se uskuteční na té travnaté ploše v dětské zóně napravo od hlediště tribuny.